Ten hlavní úkol té finanční funkce, ty finance to není nějaká řídící nebo mocenská funkce, v řadě firm to tak je, jo, no. Že ten, kdo drží finance, tak ten tam v té firmě má velký vliv, ale ono by to mělo být tak, že ta finanční funkce by měla být nějaká spíš spojovací, jo? To by měla být ta funkce, která pomůže těm ostatním, aby se dokázali zorientovat, aby věděli, co mají dělat, aby včas zjistili, že tady je potřeba nějakým způsobem zareagovat, dělat něco jinak, upravit to, co ta firma dělá, aby se to dozvěděli včasu. A hlavně, aby když už se rozhodují, tak aby měli v hlavě, že, to, že jakékoliv rozhodnutí, které máte ve firmě, má finanční důsledky. Jakékoliv. Že tom prostě každé to rozhodnutí bude mít nějaký ten cancík do finančních výsledků, do finanční situace firmy. Jo. Jakýkoliv. A pokud možno teda v nějakých souvislostech, protože ono dost často to je tak, že si ty lidi uvědomují nějaký jeden finanční dopad, jako hurá, budeme mít vyšší tržby, no, ale musí taky domyslet, ale bacha, ono nám s tím taky naskočí pohledávky o 20% a my budeme muset někde sehnat 15 milionů, abychom vůbec tohle zvýšení tržeb ustáli. A tohle by si měli ty lidi taky uvědomovat, pokud možno hodně rychle, ve chvíli, kdy se o těch tržbách jedná. Jo. A jako když, jako můžu použít Spidera, jako když už pátý rokem rosteme o 25%, což tak asi bude, ne? Jo. Tak jakože výroba 25% sice běží, ale náhradní díle porostou rychleji, protože ty sekačky tam zůstávají. Jo, neboli jako každý rok se bude jako ta hradí díly potřebují rychleji. Jo. A toto je souvislost, kterou jako kdyby ten finančák by měl velice rychle odhalit, jo, někde tam. A poskytnout to těm, jako kdyby, jo. Finanční řízení nakonec je, ne, nemám nic, jo, je takové jako kdyby meter, měřítko, jo, jako, že tím ostatním říká, jo, tak jsme tady, jo, jsme tady. Jo, Roberte, co s tím budem dělat? Jo, je to dobře, nebo to je špatně? Ale tohle už finančák ti tohle jako na a priori neřekne. Co se s tím má dělat, jo. On by neměl říkat. Jo. On by měl chodit a dávat otázky zvídavý. Jak to, že tady, teď to vypadá, že tady vznikl nějaký rozdíl. Čím to je? Čím to je? A co s tím uděláš hlavně ještě? No. To je controlling nakonec. Co s tím uděláš? Co vaši finančáci, s čím vám pomáhají ve firmě? Máte takové asi ty funkce trošku rozdělené, kontroling a reporty, které se staly právě většího a pak máme jednoho finančního oddělení, který řeší ty daně, úvěry, ale zdroje jsou pro ně zase podporující. To je asi dost podpoření. Jo. Jako to je asi celkem jako kdyby... Manažerský pohled je... Jo, jenom, že jako pro vás, jako pro manažery, protože tohle vás tady musí zajímat. Vás fakt nemusí zajímat. Finanční účetnictví, daňové účetnictví nebo IFRS vás a priori nemusí zajímat. Ne, že úplně ne, jo, ale... Pokud náhodou tam na vás nečíhá nějaký kostlivec, tak vám to může být jedno. Pokud tady zrovna na vás nečíhá pokuta 25 mega, tak vám to může být jedno. Jo? Ale vy potřebujete tohle. Jo? Tohle je to, co potřebujete od vašich finančních manažerů. Tohle jo, taky jo, ale reálně povedané. Jo? Tak jako, že byste tady udělali nějakou extrémní chybu, to je strukturovaný popis tam. Jako, chybu tam lze udělat, ale většinou to firmu nepotopí. Když nezískáte dostatek informací pro rozhodování odsaď, to vlastně nevíte kam jdete. Proto tady budete mít pravítka, jo, kontrolu. Tak jo. Možná ještě tak otázku, co teda dělají vaši manažeři? Tak ty si Honza říká, že to máte oddělené, to je normální. No, předpokládám, že sem moc lidí nechodí jako do toho oddělení. Jo. Tady, odsaď máte informace, jak to máte jinde? Co Roberte? Co ti poskytuje finanční oddělení? Pro tu tvoji práci, co
to je důležité, všechny ty reporty, nebo to, co to sleduje, který tři čísla sleduješ nejvíc, jo? Určitě a saldo pohledávek. A teď ale zajímavé na tom je, to poslouchejte, říkáme o finančním řízení, jo? To by člověk říkal, že o penězích. Robert povedal, že sleduje tři, z toho minimálně dva nejsou finanční, nebo oni mají dopad, že jo? Jo? On z tří, dvě nejsou finanční. To všechno, ale pozor, součástí manažerského účetnictví. Jo? Tohle nejsou jenom data ekonomické v smysle, jenom ty čísílka a peníze. Tady budou naplněnost výroby, nové obchody, já nevím, co všechno tam bude, jo? Přesčasovost. Všechny možné takové data, tady se to prolíná proto, aby se dokázali dát jako kdyby do souvislosti, jo. Protože jako saldo pohledávek a nové kupní smlouvy spolu souvisí. Ty nové kupní smlouvy vám pak ovlivní to saldo někde, jo. A budete se nějak muset uvažovat nad tím, co s tím uděláte. Nebo u Michala to bylo hezky řečeno s tím, s tou likviditou, jakož to prostě, jo. Aby se náhodou nestalo, teď, že se někdo zblázní s prepáčením a teď, když to vidí dolů v té likviditě, zrovna prodá dalších 80 lidí. Jo? A firma zrazu bude pomalu, nebude mít na výplaty, že jo, nakonec. Jo? A tohle je právě ta mírka, kterou vy potřebujete, toto finančáka, aby vám řekl, že tak jo, můžem, bude to znamenat tohle. A když to bude ten finančák dělat dlouho, tak už bude ten téměř stačit, aby ukazoval jenom ty čísla. A ty ostatní si do té hlavy už jako prefackají sami. No ne vždy teda. Vlastně zkušenosti. Některým lidem ukazují už dlouho data. Stejně je potřeba domýšlet.